loňském roce obsadili na této soutěži šesté místo. A letos kdo ví, bude to 17. nebo je to dokonce 16. Je to 17. 17,734. 17,734 tisícin. Přičemž ovšem levý perč byl. Barva. Tentokrát se start zavřil a Starales, jde na to! Pojďme kluci! A je to 15,388. 15,488, pravý terč 15,171. Další část pod hranicí 18 sekund, 17,765 tisícin.